možná by si to zasloužil jako někam to zjít fakt na tom okruh, ty vole, jako teď. Čus párce, já vás zdravím novýho videa a my teďko nejsme teda u mě v garáži nebo na dílně jako správný garážníci, ale jsme u Michala a tady MK garáž, jo. My už jsme tady byli s Land Roverem a už asi tyhle dva roky domlouváme tady 911, že bychom udělali nějaký výstup, takže teď jsme to konečně nějak jako domluvili a přivedl jsem mu auto a uvidíme, no. Snad to dopadne dobře, jako. Já se na to hrozně těším, protože ten zvuk tomu chyběl. My jsme objednávali ty katy. A to byly dvě. Já jsem si celou dobu teďko nebyl už jistý. Třístovky. Takže jo. Třístovky katy sportovní. Protože bez těch katů si myslím, že by to nebylo úplně dobrý. Takže teď jsme ještě říkali jednu věc, že bychom dali jako klapku. Ale chtěl bych to udělat tak, do budoucna, aby to bylo jako originál, protože tadyhle ty facelifty už měly jako klapku jako z výroby, takže sehnat ten panel, napojit to na to a co nejvíc to zachovat jako v tom originálu, s tím, že by to bylo, no tak to je fešák, ale. 300 katíček. Chvíli jsme na něj čekali, ale už je tady. Chvíli, no. No, na to se to taky vlastně zdrželo. Pak jsme chvíli čekali, než se rozhoupeš. Jo. Ale, no, takže to jsou oni, co tam půjdou. Jsou dva samozřejmě. A tyjo, jsem na to zvědavej, no. Jako to vidíš normálně, ty 200 by byly asi moc, viď už. To by bylo úplně jako. Já myslím, že tohle by jako rád, no. Jo. No tam je otázka, co chceš vymyslet dál, jestli tlumiče nějaký nebo ne. No to já nevím právě, no. To se bude muset o tom pobavit nějak. Ne, ty 300 budou dobrý. No a já bych chtěl ten jako vzadu ten X-pipe, jak dělají právě. Víš, jak si mě tenkrát posílal, to by se mi jako líbilo, no. Právě čekám, až sundáme ten nárazník. Jo, a jak to, až to uvidíme, jo. Protože to je další věc, my ještě sundáme teďko, než odjeden, tak sundáme nárazník zadní, aby jsme pořádně viděli, co a jak. A samozřejmě to bude lepší na práci, že jo, než kdyby si to dělal si nárazník. A to ještě další věc je ta, že jsme si říkali, že ty koncovky bychom udělali 4. Jo, takže by nebyly takhle jídle oválný, ale byly by normálně kulatý 4, zase černý. Nechci tam nic jako stříbrnýho nebo takovýhleho, takže černý bychom to udělali, aby to bylo pěkný. A no, já se na to těším. Mám to upustit trochu teda ještě. Počkej, já to zkusím zvednout, teda jenom jestli... V pohodě, dobrý. A tady ten mi nejde. To je nějaký vymrousklej. Jak se ti dělá s nářadím Milwaukee? Je to dobrý. S vesnickým nářadím, co? Vesnický nářadí. Donedávna jsem byl na to zvyklý, že jo? Takže jako nepocituju žádný ten. A můžeš ho mít na záběru v ruce. Jo, tady ten nejde, tyba, tady to je nějaký to. Jeden. Přesně na kameru, jedinej a nejde, že jo? A nebo to taky neumím, to je taky dost možný. Podle mě jenom tady jo, to je menší, ale to je 25. Pak jsou tady dva ze spoda. A pak je jeden tady ten. Jo, ten debilní tam v tom. Tam se ale asi nadspůl byl. Ty vole. Taky poposkakuje, viď? Myslím si, že jo, no. Tak jedině musíme sundat kolo a prostě to chytit ze zhora. No, to je, tak tady jsme skončili, no. Počkej. No, já to držím, jako. Netočí se, ne? Jo, víš co? To otočená gola, já jel na druhou stranu. Aha. Mám taky level, ty vole. No. Ty vole, něco to? Dobrý, už to jde. Jo? Já to dotahoval, že jo. Se stává. Stávají si horší věci. Ty máš kýlu, teda. Bys potřeboval takový ten postroj na ty záda. No zase o krok blíže, ve břichu se pleteš. No a teď bychom měli jenom z toho, ne? Hele, já přinesu něco, na co to položíme. Na zem to dáme.
Ne. Jo? V pohodě. No, budeš tady mít trochu bahna. Nový pelíšek. Největší trošku. Aby si nemyslel, že je to trávník, ty vole. Takže by se tam rovnou to je. Dobrý, dobrý. No a ještě konektor. No, hrušky dobrý. Asi ty vole možná takhle, no, to dáme. Nejvíc safe. Tak co se tady děje? Takhle jsem to ještě neviděl. To vypadá hodně závodňácky, jako třeba, možná... Můžu si tady očistit ještě trochu tady. No, tak si očistit. Jo, tady je to nouzový to na ten kufr, tak už to konečně vidím. To lanko. No, to mi říkali, že tady u tohoto prej není, ale je to tady. Takže jsem měl pravdu já, je tady, že to tady musí být, protože to je na odskok jenom. Takhle to vypadá takový masivnější to auto, ty vole. Jak je to? Ty vole, už jako párkrát ale dostali jako škrtanec. Jasně. Ty krásu. Prc. Párkrát dostali, no. No já jsem spíš zvědavý, jak budou tady povolit na těch svodech ty šrouby. Řeknu ti to asi takhle, krásně. Ale bohužel se budou muset soudat. A ono to jde vlastně takhle, přesto sem, do tohohle z toho a jde to, počkej, tady ještě, tady je tlumič, ještě tady. A z tohohle z toho to jde ven, takže tenhle z toho, tady ten kat je špatný. Jo. Protože to jde do X-ka. A tady ten totiž kouří. Takový trošku jiný blok. Tady je takový víc. No, já bych řekl, že bude tady, ten bude špatný, protože to půjde do X-ka. Já jsem tady dělal SL55 a vyndával jsem mu dva zadní katy. Aha. Taky byly vysypané. Hmm. A co teď s tím teda? Já bych tady chtěl ten X-pipe jako. Aby se vyrušil tenhle ten a možná bych zanechal nějaký styl tady z těch na tom boku, ty vole. A jako nějaký tlumič tam být musí, že jo? Jo, jo. To teď spíš, jestli tam chceš nechat tenhle, nebo jestli chceš jako nějaký jiný. No, asi jako by to bylo tady to nejlepší, že jo? To je právě to řešení, jestli ty chceš tenhle ten originál zachovat, tak bych to toho šel. No tak jo, no, tak asi to uděláme s těma svodama, no. Pak se vyrábí vlastně kompresory vyfůž. Máme si udělat X-pipe, tam se dají teda ty tlumiče, před něj si dají klapky, že to pak vyhne ven prostě. A pojede to jenom přes katy. Že otevřeš klapku. Jo, no, tak jo. Jo, no. Tím pádem bych objednal ještě klapky, ty by byly možná v úterý už, nebo v středu. Já bych mezi tím si vyrobil tady X-pipe, koncovky. No. Napojil bych tady katy na ty svody, když tak, a počkalo by se na ten tlumič. Protože jakýkoliv tlumič bude 100% menší než to. A ty klapky, ty jsou jako na to ovládání, nebo jak to je? Mm-hmm. Jo. Aha, DJ Lucky Boy. Čus. Hele, ty jsi někde pryč, viď, asi? Nekecej. V Japonsku. Prosím tě, no tak to tě asi nebudu otravovat, my tady řešíme to, víš, my tady řešíme Weifuk na Carreru. Na podzim jdu do Japonska. Mhm, ty vole, hezky. Jak to, ty vole, já jdu do Japonska, jo. za Nakajem. A užívejte, no, driftujte a hlavně opatrně. Tak jo, hele, čau, díky moc. Takže Láďa je v Japonsku. Tam driftuje. Takže my jsme to teda tady vymysleli teď. A Michal to bude teda postupně jako vám natáčet, protože tady jako nocovat nebudu úplně. Vymysleli jsme teda, že dáme rovnou teda svody, ty katy tam vrazíme a bude to teda oficiálně jako tak, jak by to mělo být, že jo? A budou tam dvě klapky. A projdeš tím STK. Jo. Jo, přesně tak. A teď jsem ztratil nit. Sorry. To je dobrý, já si vzpomenu, já ji najdu. No jo, a ještě bude teda to, že budu schánět ten ovládací panel s tím Weifukem, aby se to udělalo na to.
A to ještě jsem se tě chtěl zeptat, to bude teďko to zatím, než to seženu, tak to bude na dálku nějak, nebo na nějaký tlačítko, nebo... Přesně. Jo, tak to je z toho, že to bude na dálku. To můžu dělat z baráku, můžu si s tím hrát. Když někdo půjde okolo, tak tam klapnu. No, tak dobrý. To je takový vlastně zabezpečení proti kunám. Jo, to je ono. Když ji vidíš, jak zaleze, tak ho otevře. No, takže jo, takže paráda, takže to máme dohodlý a pak sem přijedeme a budu se tam. Takže tak za dva měsíce to bylo. Jo, dobrý, no. Dobrý, no, tak jo, paráda. Vypadá to pěkně takhle na tom zvedáku. To je hezký. Takže vidíš 4 koncovky. Dá bych 4, no. Aby to bylo, aby se to vyplnilo a... Chceš jenom jedno plášť, dvou plášť. Skosený, rovný. Ty vole, tak to jsi mě dostal, jako. Žlutý, červený, černý. Ne, určitě černý, to jsme říkali. Jasně. Ale asi bych je nechal jako to. Asi rovný nějak, oni no. Oni jsou teda trochu. Jo, tak možná lehce je trochu skosy, aby to kopírovalo vlastně ten nárazník. On je taky dolů. Určitě, lehce, tak ho... To, no, aby to bylo jasný, aby to něčemu mělo úplně ven. Chceš je nechat 3 cm vystouplý, aby to vypadalo, jak když je máš z AliExpress. Každou jinak ještě. Ne, právě stejně, aby ta krajní vypadala, že je delší. Jo, první část je za náma, jsem musel sundat kompletně celý wave, včetně svodů, to se povedlo, akorát to nebylo úplně easy, polovina šroubů vypadala nějak takhle, totálně zrezlí nebo už trošku chyběly, takže se urvaly, ale povedlo se, celý wave máme tady, nádhera, ještě tam jsou lambda sondy, s těma se budu muset poprat, protože Dan vždycky přiveze auto, kde lambda sonda vůbec nejde vyndat, tak snad to půjde. Tady máme nový svody a tamhle už se pasujou koncovky nebo spíš zkoušej, jaký průměr a tak. No a jeden z důvodů, proč se to vlastně dělá, je, že tenhle ten katík je prázdnej. Ten vylítal kamsi a pak tady drnčel v koncáku. A ten druhý kat je v pohodě, takže to znamenalo, že vlastně auto nejelo úplně tak, jak by mělo. To teď bude všechno vyřešeno těmahle krásnýma svodama a zbytkem vejfuku. Samozřejmě to bude mít i lepší zvuk. Tak X-ko je na místě, to už je hotový a je to vlastně samostatný díl, protože tady ten se udělala ještě trubka zase s V-bandem, takže X-ko je vlastně samostatný kus, který se dá vyndat. Takže to už je na místě a to byla ta jednodušší část. Teď začíná ta větší sranda a větší boj a to je tady v tom místě, bude tlumič, nejenom tlumič. Ale je potřeba se tam tudy dostat, dozadu, do tlumiče a pak zase zpátky a tady se napojit na ty koncovky. Tady vlastně budou 2 koncovky a nechceme, aby nějaká byla falešná, prostě aby fungovaly. Takže bude to fakt boj, tady fakt moc není místa, tak jsem na to zvědav. Takže jde se na to. Sedlo to tam hezky, je to teda docela, bych řekl, skoro na milimetry. A tady vzadu vlastně jsem si udělal jeden držák. Ale udělám ještě jeden, aby to bylo hezky rozepřený a drželo to. No a tady vlastně půjde napasování koncovek. Vypadá to brutálně, se na to těším, ale teď začíná ten velký boj, jak jsem říkal, no, koncovky, takže jde se na to. Už jsem docela našel grif, jak to tam nandat, ale věřím, že až třeba Dan to bude potřebovat sundat, tak mu budu muset poradit, jak na to, ale jelikož už jsem tam nandával několikrát, tak už vím jak na to. Každopádně teď je to usazený a teď jdu pasovat ty koncovky, ať už je to hotový. A můžeme se nabažit ze zvuku a tak celkově. Tak tady jsou ty fešácký koncovky. Černá lesklá a tady je, tak jsem zmiňoval, jak to půjde krásně rovně do koncovky. Je to prostě takový esíčko. No, já myslím, že to bude velká paráda,
Jestli se mi to podaří ještě během 2 dnů aspoň napojit. Ne, já doufám, že tato je vyřešená a teď musím dosadit vlastně tady tu krajní, aby to dávalo nějaký smysl. No. Ale jsou fakt pěkný, takže musím na ně dát pozor. Budu je obalit do folie, aby se jim nic nestalo. Takže teď probíhá pasování koncovek. Je to vlastně takovýhle krásný tvar. A prostě se to zkouší, kde to asi mohlo být. A já myslím, že už mám finální verzi. Takhle by to mohlo být. Odsazený tak, jak má být. Mezera mezi tím. Centiák odskočený 15 mm. No. Tak jo. Tak a je to tady. Blížíme se do finále. Nárazník je sundaný kvůli místu, protože je to fakt tip-top, tak každý centiáček dobrý. Tady máme nachystaný X-pipe, V-bandy, držáky. Tady jsou tlumiče. Koncovky jsem pro jistotu zabalil, aby se nestala nějaká pohroma, že to štrejchnu. A muselo by se to zase znova lakovat, takže jsem to pro jistotu zabalil. Takže já vás zdravím po týdnu. A Michal tady kouzlil jako. Je to velká paráda, on nám k tomu řekne víc tady. Já to takhle rovnou ukážu jako. Jsem nadšený z těch koncovek, ty jsou nádherný, černý, lesklý. Krásně jak to leze takhle jako ven postupně, jo, nebo jak bych to nazval, jak jsou se řízlí takhle s tím zadkem. No prostě paráda. Z toho jsem velice nadšený. No a velké věci se dějou tady jako. My jsme teda laborovali s tím, že jo, že nejdřív, že by se to nějak jako napojilo na ty stávající svody, ne, a pak jsme to vyřešili, že to uděláme úplně celý. Původní plán byl předělat jenom katy, že si chtěl sportovní katy, ale to nevím upřímně, jak bychom napasovali na ty svody. To se ještě koukneme na to. Přinesu ten rozdíl, že to by asi bylo nereálný, tak pak, že by se něco udělalo s tlumičema, to taky nějak padlo a nakonec je to o čorupku celý dozadu hotový. No. Takže jako, co si tady, to se mi líbí ten tomu, co jsi tam si jako, to je hodně dobrý, jo, to je hodně dobrý. Jako. To jsem si říkal, že tam se zrovna něco jo, hodilo. Jo, tam se to úplně hodí jako úplně bravurně. Jako. No takže teda, tady máme svody, tady jsou katy, na obou dvou stranách je to vlastně stejný, logicky. A my jsme dávali teda 300 celový ty katy. Potom tady spojka, tady Michal vytvářel ten X-pipe. Jo, takže to jde takhle. A potom tady to bylo takový, si říkal, takový, že to bylo jako ostřejší tady. Tady to bylo ještě s prstem v nose, ale jo. Tady už jsem hořel, no. Protože tady, jako to jde vidět, že tady je hrozně málo místa všude, jo. Takže tady to je takový ježik v kleci a dostat to tam jako klobouk dolů, protože tady je samozřejmě tlumič, tady se to celý točí a ještě jsem si vymyslel, že tam teda chci klapku, která je tady dle. Takže jako klobouk dolů, že jsi to tam dál pil. Jako. No, dle záběru by každý řekl, když tam ještě místo je, no. Jenomže ono, pokud chceš sundat tlumiče a ne po každý s tím sundávat svody, tak to taky nějak musí vypadat. No jasný, jo. Takže vlastně, ať se to nezdá, tak vlastně ty tohleto tady povolíš V-band a dokážeš to nějakým způsobem vyndat. Což jako... No, i bez sundání nárazníku, ale já jsem si ho samozřejmě sundal, protože jsme to celý měli rozebraný, tak se jakoby tady trošku to oddál, je tam víc místa, ale jde to udělat bez sundání nárazníku a bez sundání svodu. Tak musíš hustý. Sundat ten X-pipe, jo. Na to ti se píšu 10-stránkový manuál, jak se to sundává. Ale vzhledem k tomu, že jsem to měl asi tak 50krát dole a nahoře, tak už mi narostly za první svaly a za druhý už vím, jak to tam nandat. Ty vole, tak to je hustý. Vidíš se mi to uchycení tady prostě jako na hezko všechno, ty vole, jsem maximálně spokojený. A teďko určitě se budete ptát, proč tady vysejí tadyhle ty, takže to je teda od těch dvou klapek. To jsou manuální táhla na klapky, vždycky jak na hajzlu zatáhnou, to tím se otevře. Takže to navedem dovnitř a budu tahat za jízdy. Takže to bude dobrý. No, takže tohle to ještě uděláme společně
a bude to... Společně proto, protože jsem říkal, že Danovi nepolezu do interiéru rozhodně, protože už takhle to bylo v rukavičkách. Auto je mega zaprášený, tady jsem si dovolil pár otisků, jo, to tak je snad, úplně, za, to hele, snad za to nedostanu bídu, ne. Ale co se týče tady vstupu do interiéru, tak jsem řekl, že si musí přijet. No, no to já jsem mu říkal, že jako klidně, že může, nechtěl, jako furt je to jenom auto, že jo, takže... Takže to teda nakonec teda uděláme takhle společně a no, jsem na to zvědavý. Ale je pravda, že jsem si bouchnul. Bouchnul jsi si, jo? Ježíš, a už to z něj leze, ty vole. Už to z něj leze. Ne, tady jenom gumovou paličkou jsem prostě, to si viděl i minule, že to tady to bylo nějaký podsuchaný, tak jsem to potřeboval prostě srovnat, no. No, takže dobrý, takže gumová palice, tady už tady u auta byla a už to tady jede. No hele, takže, no já jsem to ještě vlastně neslyšel, já jsem to slyšel jenom na videu bez těch, co bylo, co tam nebyl ten X-Pipe, viď? Jak jsi mi to posílal. A to byl takový peklostroj, no. Takže to teda jsem to ještě neslyšel, takže já nevím, jestli to teda nakopnem jako teď nějak, nebo... Jo, nakopnem to. Tak jo, počkej, ještě řeknu jednu věc vlastně, že tady je teda ovládání, nebo ta jednotka od těch klapek, je k tomu takovýhle ovladač. Což já teda řeším jako dosavadně, nebo jak bych to řekl. Dočasně. Dočasně správně. Protože ono originál to auto, když si to někdo... Ty vole, jsi zdal i ten Igelit, jo, tady. To seš démon, ty vole. No, čekej, nej, otevřu ty, Jiříka. Ale počkej, to není jenom kvůli tobě, to já dělám jo, normálně. Jo, dobře, tak jo. Tak to je správný, ale. No a hele. Když to nikdo nebyl jako lakomej a připlatil si, tak tady je ještě tlačítko originál na Wayfuk, jo. Protože on se dal tadyhle ten model objednat i s klapkou. Na ten nějaký, co oni měli, ten Sport Auspuff, abych byl správný Němec. No a to bylo jako to samý auto jenom s jiným Wayfukem? Jo, měli tam nějaký jináčí, prostě sportovní nějaký Wayfuk tam byl, jako myslím si nějaký tlumič tam byl jiný nebo něco a mělo to ty klapky právě. To se dalo a dalo se i na tu 996 vlastně, to protože to má... 2008, no, takže to měli, ale má jich to docela jako málo těch aut, ale ten panel se dá objednat, takže to bych objednal a potom bych si to dopojil vlastně místo tohohle z toho ovladače a bylo by to jako originál, což je teda hlavně můj cíl, jako aby to bylo co nejvíc jako tomu originál, i když s tím budeme jezdit někam třeba do Německa nebo tohle, tak aby nebyl zbytečně problém provokovat a tak. No, takže to bylo jenom to, co jsem k tomu chtěl říct, takový jenom že to. Jen se to nastartujem, tak si to rozmyslíš. Takže já tady budu potom přepínat. Krásno. Ty vole. Tak to je dobrý, hoku. Tak to je dobrý. Ty vole, tak to je paráda, ale. Chvilku počkáme. Tak to je hodně dobrý. Už to klesá. Počkej. Ty vole, dobrý, no. To je hodně dobrý, jako. A teď máš co? Teď je to, teď to bylo otevřený. Zavřeno, jo? Teď je zavřeno. Do 4000. To je dobrý. A teď jsou otevřený. Tak to je hodně dobrý. Tak hoši, tak z tohohle jsem jako nadšenej. Ty vole. Takhle je to fakt dobrý zvuk, jako. Tak to je hodně dobrý, jako. No, tak
Já jsem velice spoko, jako. Velice spoko jsem, jako tohle je... Tohle je skvělý, jako ježiši, no tak jde to dopojit a jako já už chci jezdit. No tak hele, my máme teda dotahanou tady elektriku, zatím provizorně. To je hotový, tady se to strčí do zapalováku a tohle je hotový. Teď to dám pryč. No a myslím si, že to bude dobrý. Takže uvidíme, je to teda takhle. Stavil se tady za náma ještě on litopák. Tamhle, takže tady vymýšleli taky nějaký zvěrstva na tadyhle sto. Takže já si myslím, že to bude pěkný. Jedem, testovačka. Jsem z toho fakt nadšenej, jako my už jsme to tady zkoušeli. Je tam sport mod, takže to řadí trošku vyšší otáčky, než když by to bylo v Dčku. A když tomu tady... Jako velice dobrý, jako. To je velká paráda. A ještě tady je Sport Plus. To je geniální, mám z toho velikou radost, protože tohle mi tady prostě chybělo v tom autě. To prostě mi chybělo, jako. A to jsme teprve jako na zavřeným, jo. Takže tamhle se otočíme, otevřem ho. A pak je to takový jako ostřejší ten zvuk, což jako je taky velice dobrý. A hlavně se mi zdá, nevím, jestli to je pocitově, nebo to auto víc jako jede. Možná jak byly předtím ty katy, já jsem si zrovna dal blbě ten mikrofon tady přes ten pás. A tady se neumím otočit ani. Jsme říkali, jaký to má rate, viď? A... No, to předtím to vyšlo. No. Fungujou senzory. MacMiky jedou, takže tady to taky nahrává nahoře. Aby se neměli zase failík nějaký. Jasně. Ale já si to tady dám trošku to, ať to nešumí. Takže tyko to otevřu. Co se změnilo? Je ostrej. Pět tisíc otáček, lehce přes pět. A jako, jak to jde na ty čtyři, tak to je velká paráda. To je geniální. Jo, možná by si to zasloužil jako někam to zjít fakt na tom okruh, ty vole, jako teď. Ty vole, je to fakt dobrý, jako. Hodně dobrý, má z toho fakt radost, ty vole. To auto se úplně změnilo, jako. Hodně se to změnilo a je to naprosto skvělý, jako. Ještě tady to tady zbývá dodělat, to přepínání, jak jsem říkal, že to si dodělám, plus ještě tady dopojit tohleto na krásnej ten, ale to je už takový detail, jinak ten jako zvůček. Otevřeno, zavřeno, já tady dám blikačku. Hodně dobrý jako. Pán je trošku kyselej. Pán byl kyselej úplně takhle při pátku. Tyvo, to je nádhera. Labužo. Úplný, jako. Ty vole, fakt díky moc, je to fakt dobrý, jako. Tak jsem z toho nadšenej, jako. Tak a teď chci tu samolepku. Dobře. Ty vole. Ty vole, fakt je to dobrý, fakt je to dobrý. A jak to dostane úplně jiný ten, ty vole, hnedka, nebo to auto. Já jsem se konečně dokopal k tomu tady natočit zvuk Porsche. Jsou tam dva zvuky, které jsme dělali teda. Jeden je ostřejší, jeden je takový jako hlubší, což tam mám teď. To auto reaguje tisíckrát líp na plyn. Jo, možná to je tím zvukem, možná to je prostě jako moje, jako můj jenom pocit, ale fakt se mi zdá, že to auto jede líp, mělo by to tak být, protože
samozřejmě to má větší jakoby průchod ven do auto. Zní to naprosto famózně. Obě dvě varianty, když vypnu, zapnu klapku, tak to zní naprosto skvěle. A je to obojí hlasitý. Já jsem to chtěl, protože tím nejezdím denně, tak aby to mělo dva odlišné zvuky. A samozřejmě, když se to dá do toho, když se tam dá klasicky jako drive, tak to auto je normálně jako kultivovaný, všechno dá se s tím jet. Potom, když se to sepne do sportu, tak ta odezva na ten plyn se daleko zvýší. No a potom, když se to dá do sport plus modu, tak je to úplně brutální, jako točí vysoké otáčky a klasicky u Porsche prostě to začíná 4,5, 4, 6, vejš, tak prostě to je ono. Takže já si tady dám jenom takhle rychlou rovinku, snad mi nikdo nečorne tady kameru a doufám, že to jde slyšet. Takže mám na to skvělou obuv, přemyslím, no a zvolil jsem to takhle ráno, aby tady nebyl úplně takový provoz, tak si to ukážem. Tiší, ale ono, když se, já s ním třeba jezdím dálnici, jo, s tady tím druhým, protože v těch vyšších otáčkách to tak neduní, tam ten první, ten je takový dunivej, takže necháme tam zase sport a jedem tadyhle ten druhý mod, který je víc, si myslím, otevřený a paradoxně to míň duní, že jo, takže dáme manuálka, ten je víc takový řezavej. Děkuji ještě jednou Michalovi MK Garage, protože odvedl fakt neskutečnou práci a všichni, kdo to viděli, tak říkali, že je to moc hezký a prostě jsem za to rád, že jsem se pro to rozhodl. Konečně, že jsme se k tomu dokopali, protože my jsme se o tom bavili asi 2 roky, jakože bychom něco udělali. A teď konečně to teda padlo, tak jsem neskutečně rád a dělá mi to jenom radost. To auto se opravdu změnilo, baví mě to 1000x víc to auto a je to naprostá paráda. Na moje užívání úplně super, jako obě dvě varianty. Když chci, tak to dělá bordel, když chci, aby to dělalo menší bordel, tak to dělá menší bordel a potom by to mělo být. Takže moc krát děkuju, že jste zkoukli tohleto video. Kdo bych třeba chtěl udělat vejfuk jako precizní, krásnej, hezkou práci, tak běžte k Michalovi. Doporučuji všema 10, neskutečně spokojený jsem, takže ještě jednou díky Michale, je to naprosto skvělá práce a no, my se vidíme u dalšího videa. Tak čus.